máme tu finálový boj Davida a Goliáše. A teď, Péťo, promiň, to není žádná impertinentní věc, protože samozřejmě Péťa je zkušená. Prostě větší než David, no a to chápu. Dobře, z toho už nevybruslí. Přátelé, oni se vám ukážou v posledních, ano, dvou improvizacích a potom rozhodneme o mistru improvizace. Do té první vás pustíme spolu a v té druhé se nám ukážete každý zvlášť, protože mistr improvizace musí i sám umět zaplnit celé jeviště. Pojďte prosím k nám, protože v první improvizace se budete... Hele, to není vůbec fér. Já jsem taky loni zaplnil celé jeviště. Takže to nejsou žádné impertinentní věci. Je! Předtím se mi ale nepovede, doufám. A naposledy společně na scéně David a Péťa. Jdeme na to. 3, 2, 1. Teď. Ježiš, to je tak! Já bych se taky chtěl kouknout, nemůžeš mi půjčit ten dalekohled? Ne, nepůjčím. Tak prosím, já zaškemrám na kolenou a ještě navíc u toho udělám stojku. Ty kolena mi stačí, s tou stojkou jsem si dělala hroznou regraci. To se mi ale ulevilo. Tak se opučím a podívám se na ty ptáky, protože i ti mě fascinují. Ó, to je zobák. A vidím, že nemá prstýnek. No, měli bychom ho chytit. No, tak sam po něm jdi. Jistě, já vyšplhám na ten 67 metrů vysoký komín bez jištění. A následně na tom čápovi slétnu dolů. Já tě budu fotit, protože jsi hrozně svalnatý a moc hezký kluk. Jsem nahoře, ale ježíš, já jsem si do gatí. Pojď mě radši zepředu. Určitě, ale na chvíli se otoč. A je tam ten flek? Ne, není, je to dobrý. Popadnu čápa, letím. Možná se měl popadnout